hvězdy jásají. Jak by také ne, když mohou dnes večer přivítat vás, dámy a pánové, milé hosty reprezentačního plesu Univerzity Karlovy. Krásný dobrý večer vám všem. Criaram-se vários reinados, o culto de Merina ficou consagrado. Rambosa, lama, vento saudável e vato, cidade sagrada. A rainha da Valona destaca-se da vida e da mocidade. My se snažíme, aby každý ples byl krásný a také se snažíme, aby každý ples byl něčím jiným, takže dnes zde bude více kapel, bude samozřejmě jiné přetančení a já věřím, že bude lepší než ten loňský, anebo stejně tak dobrý, jako byl loňský. Jsem byla loni, takže letos jsem teprve po druhé a řekla bych, že tenhle se mi líbí víc, ale tak každý rok to má být trošku lepší. Byl jsem před dvěma lety a je to neuvěřitelná změna. Je tady strašně moc lidí, je tady mnohem živější atmosféra a myslím, že je to super. Nejen loni, ale i předloni. Rok od roku lepší a lepší. Myslím, že letošní ples byl ještě lepší než minulý. Děkuji všem organizátorům, kteří se na tom podíleli, Paláci Žofín, samozřejmě vedení univerzity. A myslím si, že i návštěvnost svědčí o tom, že ples se univerzitní ujal, takže příští rok bude opět vyprodáno jako letos. Hey,